Chromou žebro. Co mi jdem? 018. Kam? Kam? Na kolej. Co mi tady řekni? Bych si říkala. Jaké to řekni, jak se cítíš? Nemáš apak náhodou, vole. Už mi bude startovat za 5 minut. Tak si žít s náma, vole, do sprch, vole. To na vyhodnocení a vidím. Ano. A řekni něco důležitého. Nic důležitého. Pouští Kristo. Kurvo. Choura s Baťohem bude dneska plavat, tam má bombu, vole, a věci. Mám rodinu. Řekni něco zásadního. Myslíš, že už můžeme jít domů? Jo, myslím si, že můžeme jít domů. Co mi Pepa zavíš tu? Pepa je sviní. Hej, Pepa, vole, Pepa neměl nic a pěkně ho, vole, dubák, vole, zdrtil, vole. Pak úplně drtil asi úplně píču 4 hodiny. Protože Pepa je pouští. Jak jdeme? Píču na Vratíkova, kámo na Vratíkova, tak to jdeme, vole. Ne, kámo na Vratíkova, tak to jdeme. Bacha, vole, na Vratíkova. Můžeme, jo? Ale řekni něco zásadního, víš, že úplně jako zásadní věc. Do ruky a pak měl jsem sperma ve vlasech a Pepe mě naštěstí. No, dobrý den, dobrý. No, to dobrý, Můžeme jít. Můžeme jít? Tak jo, tak jdeme. To stává, vole, do strach. Chci jít se mnou jako dvorců do sprchy? No jasně, právě, že úplně jsme tě viděli, jak jsi plaval a teď úplně ty vladou. Čekáme na autogram, ale říkali až šatně prý. Už jsem nějak tastan. Že? Jsem toho to jsem. Jo, no. Chlapci, nějaký poznatek ještě třeba, co bys nám řekli tady? Ne, nic jsem božkej, ty vole, strašně božkej. Jo, strašně božkej, dobře. Mám nemůžu vůbec přesměnovat tady jménky, mám proto smůlu asi a budu tam změnit. No, ale teď jsem tady na bazéně a potom to štěstí. No, dobře, pak se tam na té straně na té devíce, no? Říkej, že bys něco řekl zásadního? Cítím se skvěle a mám tě rád. Víte o tom, že dneska budete polovku plavat? Ano, jsem na to připraven. Jo, jsem na to připraven, dobře, tak zaschle, no. Hej no, tak jakože... Já jsem úplně největší. Jo, úplně taky celkem ústota, no. Já tě nasadím Co? Ani hovno. Jdeme do pekla, vole. Ty tady my? Tady se musíte spát, když se... Ono, že tady to voda, no, samozřejmě ty zapletí. To už se říká krize, tady to. Tak, my máme záchody. Jo, starý, ale to taky se rozhodl. Je to právě, víš, jo. To je, vole, odchod bazénu, to je, vole, film a jmenuje se to odchod bazénu. Sauna. Trochu jinou. Já už jsem úplně suchý a vole, úplně to nejmají, a vole, tam se vole, na koleji, že? No, protože vole, ta voda je chlorovaná i tu, vole. Že? Tam to se úplně uvidí, že se tě vole, co chloruje. Elda, řekni je to zásadní, jo? Je to zásadní, Eldo. Hej, hoši, vole, neprovokujte mě teďka. Hej, víš, že to, že dneska, vole, se plave polohovka? Víš, že... tak to... No, to ty na to, Víš, že máš mikinu? Jakou mikinu, vole? Handball, vole? U nás na pokoji, jo. No, tak asi zajdu, no. To nahle, to nahle. Jo, jde, kámo, jde kámo. Hej, no a vy, něco zásadního, ani by tam řekl. Co poslouchá ráno za muziku? Na muziku? Na úkolech. Si spouště na tím, no? Jo, tak, vole, to se jmenuje... Kámo, nevím, jak se jmenuje, a můžu ti to zjistit, ne za chvilku. Dobré, no, hej, tak myslím, že zakončíme, vole, ten dnešní úplně
Domluvý večer.